Láska ano, děti ještě ne a rady začínajícím milencům. To jsou názvy přednášek, které si právě teď představíme a probíhají v rámci sexuální výchovy na základních a středních školách. A s námi je tady pan doktor Petr Kovář, garant projektu sexuální výchovy právě na základních a středních školách. Dobré ráno. Dobrý den. Tak to jsou hlavně vaše projekty, k těm se dostaneme, ale pojďme nějak obecně říct, jak to aktuálně vypadá na českých základních a středních školách se sexuální výchovou. Sexuální výchova se vyučuje, je rozmístěna hned v několika předmětech. Vyučuje se na různé úrovni. Bohužel na některých školách toto téma je velice elegantně přeskakováno. Ale na druhé straně jsou školy, kde se tomuto tématu věnují velice dobře. Kdy je s tím nejlepší začít a kdy mají třeba rodiče svým dětem říct něco o sexu? První zmínky o sexuální výchově by měly padnout do předškolního věku. Alespoň takové základní vysvětlení dítěti, sexuálních rozdílů, dospívání. Intimita je dosti důležitým tématem, ať už se to týká budoucího vývoje, ať už se to týká potenciálního zneužívání dětí. Tím dalším obdobím je období před pubertou, vstup do puberty, vysvětlení těchto principů a samozřejmě hlavní gro sexuální výchovy je před zahájením intimního života a vůbec nějakých sexuálních kontaktů. Takže si to hezky rozfázovat. Sexualita se týká celého lidského života, takže to rozfázování je určitě na místě. Jak to vidíte vy jako odborník? Stále se to v médiích komunikuje, že někteří rodiče nechtějí, aby o tom na školách učitelé s jejich vlastní dětmi mluvili. Někde zase naopak ano. Tak jak to vidíte vy jako profesionál? Zcela určitě rodič je tím prvním, který by se svým dítětem měl danou problematiku probírat, protože on by měl asi nejlépe odhadnout, kdy jakou informaci dítě má dostat. Ta škola bohužel funguje celoplošně, to znamená do jedné třídy chodí děti, pro které tato informace může být ještě předčasná a pro některé už ta informace může být bohužel pozdě. A nicméně bohužel statistika hovoří zcela jasně, pouze 5% rodičů se věnuje sexuální výchově doma a hlavním zdrojem informací pro každého teenagera ti rodiče bohužel nebývají. Tím dominantním zdrojem jsou informace bohužel dneska z internetu, ne vždy pravdivé, a pak jsou to informace od kamarádů. A ty kolikrát bývají zkreslené? Bohužel, máme každý své životní zkušenosti. Ano. Pojďme se podívat na ty vaše projekty Láska ano, děti ještě ne a rady začínajícím milencům. Tyto projekty vznikly před mnoha lety na základě požadavků mých kamarádů učitelů, kdy nás ženské lékaře oslovili s tím, že si s danou problematikou neví příliš rady. Ty projekty se postupně rozšířily do celé České republiky. V současné době zajišťujeme zhruba 300 dvouhodinových přednášek ve 100 městech České republiky a účastní se jich řádově kolem 40 tisíc studentů, jak zde již zaznělo. Jak na to třeba koukají náctiletí? Mají se ještě co učit? Máme projekty rozdělené do dvou skupin. Ta první je pro studenty 8. a 9. tří základních škol a ta další je potom pro skupinu středních škol a učilišť. Zcela určitě ty informace, které zazní, jsou pro mnohé studenty velice zajímavé, byť si se domnívají, že z toho internetu i stihli stáhnout veškeré informace. Mají pocit, že všechno znají? Tak tomu tak není a alespoň podle reakcí, podle dotazů těch studentů si myslím, že je plně na místě, abychom o této problematice hovořili. Je velice zajímavé, že středoškoláci, o kterých bychom si domnívali, že již ta témata jsou pro ně velice známá, tak poslouchají daleko víc, protože už mají své první životní zásahy. Neříkám tím, že by měli mít za sebou první sexuální zkušenost, ale tuší, že problém může nastat a uvědomují si, že ten problém potom budou velice těžko řešit. Ono není tak jednoduché přijít domů k rodičům a oznámit tím, že budou dědečky nebo babičkami. Ještě v tak brzkém věku. Dobře, pane doktore, mockrát děkujeme za představení projektu, ať se daří. Děkuji vám. Mějte se krásně a vám teď posíláme opět hru.